Ahoj den, zdravím vás. Máme tady druhý den a dnes se zaměříme na modlitbu, na vztah s panou Marií, ale také se zaměříme na to, jak vy ve svém soukromém životě prožíváte vztah s Bohem, jak s tím vedete rozhovor a jak se snažíte zažívat to, co zažíval Bůh a Kristus ve svém každodenním životě. Jak jezdím na ty akce a tam jsou vždycky takové modlitby a tak člověk má prostor k tomu si uvědomit, co v životě je správný dělat a i když se tam třeba něco čte z Bible nebo tak, tak tím, jak se choval Ježíš k lidem, tak tím je pro mě vzorem, jak bych se já měla chovat i k těm ostatním. Já. Čím se od ní vztahu a lásce a jak to prožívám v normálním životě, no mnohdy docela dost těžce, takže tak, ale myslím si, že jakoby si člověk nemusí dělat úplně starosti s tím, že mu to prostě nějakou dobu v životě nejde, protože to je prostě běh na celý život, takže asi si myslím, že Ježíš taky nad náma úplně hnedka neláme hůl. Já pocházím z hodně věřící rodiny a taky se vždycky snažím ten den začít modlitbou, i když se mi někdy fakt nechce, tak vždycky otevřít třeba aplikaci, co mám v mobilu a pomodlit se, i když fakt nějakou kratičkou, tak přece jen nějakou modlitbu a pak prostě ten den prožít prostě naplno a s radostí, i když je to někdy fakt hodně těžký. A večer zase zakončit za modlitbou za to, co prostě mě provázelo. Já teda pocházím z tradiční křesťanské rodiny a rodiče mě naučili se modlit s nima ráno, večer, před jídlem. Ale stejně si myslím, že na ten vztah s Bohem jsem si musela přijít sama, protože na to si podle mě každý musí přijít sám. Tomu prostě nikdo nějak úplně nepředá, ale vždycky ten kousek tam musí být od nás. Já k paní Marie vlastně hledám tak nějak vztah, moc to nemám zažitý tolik, ale poznávám to i při mši a když se modlím, že v tom určitě něco je a že církev asi po nás chce, aby jsme s ním měli vztah s Ježíšovou matkou, takže se tomu učím a myslím, že to dokáže každý. Já k ní mám jako fakt velký respekt, protože jako fakt borka, nebo prostě co jako smekám před ní, protože asi bych na jejím místě bych nezvládl udělat to, co udělala. Pro mě nejvíc, co vnímám v poslední době, takže fakt neskutečný počet lidí mě spojuje prostě skrze Krista, skrze víru a to mě strašně baví poznávat nový lidi. Snažím se mluvit o Bohu a o Ježíši jak s věřícími, tak s nevěřícími. Často se přistihnu, že se mě spousta lidí ptá na takové ty hybné témata jako sexualita, manželství a kněžství a tak. Tak já chodím na církevní školu, takže mám vlastně věřící spolužačky, ale nejsou všechny věřící, takže prostě se jim snažím ukázat, že ta víra je vlastně jako dobrá a některý třeba s námi chodí i na mše a tak, že třeba jsou jako, jim ukážeme, jak prostě ta mše vypadá nebo takový ty chválové písničky, tak třeba to a pak ještě s holkama vlastně ve farnosti máme kroužek pro malé holky a to se jich taky snažíme ukazovat vlastně tu víru, jak ji prožíváme a jak prostě ten liturgický rok a prostě nějakým tu víru ukázat tak jinak, než jim třeba ukazujou doma. Myslím, že to pro mě má v životě, dává mi to v životě směr, že vím, kudy se mám vydat, že on je ten cíl a ta cesta prostě. Určitě se snažím pomáhat mládeži, co se týče naší farnosti a nejenom to, co se týče Fokláry, tak se snažím spolu organizovat různé akce a starat se o děti na táborech. Tak jste to všechno slyšeli. Je nás tady více jak 300 lidí, mladých lidí. A jak jistě víte, budoucnost církve závisí na nás, na mladých lidech. A všichni musíme mít odhodlání změnit svět. Pojďme do toho.